Ahoj kamarádi, vítám vás u třetího dílu finanční gramotnosti. Tentokrát máme téma kupecké počty. Už se vám někdy stalo, že jste se vydali na nákup bez dospěláka? Pokud ne, jistě to jednou přijde, pak je dobré nenechat se ošidit. Já mám pro vás několik rad. Nejdříve se podíváme na to, s jakými penězi se můžete setkat. Začneme od nejnižší dostupné hodnoty. 1 koruna, pak je 2 koruna, 5 koruna, 10 koruna, 20 koruna a 50 koruna. Všimněte si, že jak stoupá hodnota mince, její velikost se zvětšuje. 50 koruna už je dost velká, tak přecházíme na papírové bankovky. 100 koruna, 200 koruna, 500 koruna, 1000 koruna, 2000 koruna, 5000 koruna. Hovorově říkáme stovka, dvoustovka, pětistovka, tisícovka a tak dále. A jak se v obchodě dozvíme, kolik co stojí? Každá položka musí mít podle zákona cenovku. Cenovku ve větším obchodě nalezneme většinou pod hromadou stejného zboží. Podívejte se například. Tady vidíte cenovku z letáku. Mouka za 7,90. Kolik je to korun? 7 korun, ale k tomu ještě 90 haléřů. Na druhém příkladu máte loupák za 5,90. Tam máte za pětkou čárku. Haléře jsou části koruny, vejde se jich do koruny stovka. Dříve jsme používali haléřové mince, ale v té době ještě existovaly věci, které stály méně než korunu. Protože již takové věci na trhu nejsou, haléřové mince již nepoužíváme. Proto při placení zboží zaokrouhlujeme. Zaokrouhlujeme tak, že pokud máme pod 50 haléřů, zůstáváme na hodnotě korun. Tedy pokud stojí třeba rohlík korunu 40 a kupujeme pouze rohlík, zaplatíme 1 korunu. Od 50 haléřů už zvyšujeme počet korun. Kdyby tedy rohlík stál korunu 50, zaplatíme 2 koruny. Zaokrouhlujeme však až celý nákup. Kdybychom kupovali 10 rohlíků za korunu 50, nebudeme platit 10x 2 koruny, ale 10x korunu 50, tedy 15 korun. Jak tedy spočítáme, kolik má nákup stát? Zdatní počtáři to zvládnou z hlavy. Tady máte příklad. Rohlík za korunu 50, mléko za 12,90, 1 koruna a 12 korun je 13 korun. 50 a 90 je 140, tedy koruna a 40 haléřů. Celkem tedy 14 korun a 40 haléřů. K tomu připočítáme sýr za 25,40. 14 a 25 je 39. 40 a 40 haléřů je 80 haléřů. To ještě není do stovky, takže nákup máme za 39,80. U pokladny zaplatíme 40 korun. Je to tak, někdy vyděláme my, někdy vydělal obchodník. Možná však budete raději používat kalkulačku. Na ní nákup spočítáme takto. Za rohlík namačkáme 1,5, nulu můžeme vynechat. Plus za mléko 12,9. Plus za sýr 25,4 rovná se a máme výsledek. Je dobré si v průběhu nákupu spočítat, kolik asi bychom měli zaplatit. Počítáme alespoň koruny, abychom dostali přibližnou cenu. Pokud se nám cena při placení nezdá, je potřeba si hned překontrolovat účtenku ještě dříve, než odejdeme od kasy. A nebát se pokladní na cokoliv zeptat. I pokladní je jen člověk a může udělat chybu. Pamatujte, pokud nechcete nakupovat zbytečnosti, neberte si do obchodu o moc víc peněz, než budete potřebovat. Nebude vás to svádět k nechtěnému utrácení. To je o kupeckých počtech vše. Příště se můžete těšit na rodinné hospodaření. Zatím se mějte krásně.